Rovnou se zeptáme jako první na utkání, jak by se jí zhodnotil, vyhráli jste hodně vysoko. Tak já myslím, že jsme odehráli kvalitní utkání, brusili jsme v pohybu, já myslím, že i nám šla kombinace, hlavně přesilové hry, a taky z toho plynuli, že jsme byli víc na kotouči, tak ty přesilové hry a myslím, že proměňovali jsme šance a kvalitní utkání, ještě jednou. Během dne jsi byl na tréninku se Švédy, jak moc byl odlišný ten trénink, nebo jaká cvičení dělali jinak, než se dělají v České republice, nebo v Kometě? První věc, ty cvičení nebyly vůbec odlišný, myslím si, že byly totožný, že prostě že neviděl bych tam nějaký problém odlišnosti, ale k přístupu a hlavně v té široké základně. No, myslím si, že ta široká základna toho týmu tak prostě je vidět a je vlastně mají, dá se říct, totožní pětky, čtyři vedle sebe a v tom je ten největší rozdíl, ale ty tréninky byly totožní. Bavili jste se třeba s ostatními trenéry, je vás tady hodně o něčem, co byste si mohli z toho nějak převzít nebo dělat podobně, nějaké cvičení, které se mohlo líbit, i když se třeba nedělá nějak jinak? Tak samozřejmě jsme tady, aby jsme něco viděli, aby jsme se taky něco přiučili, aby jsme nabrali zkušenosti a ať už tréninky 7., 8. třídy, tak mladšího dorostu nebo těch starších kategorií a samozřejmě jsou cvičení, které jsou v obměnách, které můžeme potom využít my, ať už při napadání nebo zakládání útoku a určitě cenné zkušenosti pro nás.